Obrovský úspěch, v neděli se jim podařilo dosáhnout 100 tisíc. 2 tisíce mladých navští na tu louku, na to pódium. To, to bylo obrovské vítězství, že? Ale kolik to stálo boje, námahy, úsilí, kolik i ponížení u těch evangelizátorů. Ale plní ohně Ducha Svatého šli. No, říká, nakonec bych tím skončil. Krásný takový příběh, když už odjížděl z té louky, objížděl ty hašišáky, tak slalomem po té louce, kteří ho chtěli stopovat, zastavit jedné dívence za ně, tak ji otevřel a se na něho podíval, kolem měl ten kříž biskupský. A ty jsi taky od toho Ježíše, říkal. No já jsem taky od toho Ježíše. Když mě se tady dá stává zvláštní věc. Já jsem tady strašně moc získal. A co si získal? No, jednou, když jsme si pořádně dávali i ty drogy, i ten alkohol, který si ten pátý den se mi tak znechutil, sedím a cítím. A jde kolem mladý muž. A všichni evangelizátoři té době měli nápis: v Božích očích máš velkou hodnotu, bílá trička. A ona, když procházel jeden z těch mladých mužů, že a tak na něho pohledla a tak mu dobře začupat předem. Můžeš mi říct, co znamená ten nápis? V Božích očích máš velkou hodnotu. A ten chlapec strnul, říká, nic nemluvil. Začal modlit. Ano, nejdřív Pánu, potom člověku. Nestřílej na odpasu, nikdy žádné fráze. A veden Duchem Svatým po té krátké modlitbě přistoupil k té dívce, přivinul k sobě, moje drahá, to znamená, Boží oči, máš velkou hodnotu. Ona hned říká, no, Kaťku jsem nezná, ten mě nikdy neobjal, kluci mě využívali. A tady jedna jeho mladý muž nic ode mě nechce a prokázal mi lásku. A v tu chvíli něco ve mně hrklo a říká, už nemůžeš tak žít. Od dětka se nespovídá, připravím se, jít domů a připravím se na pořádnou spoj. Já chci začít žít nový život, já už tak nemůžu. Moji přátelé, ten chlapec nemluvil o Bohu, on ho v sobě měl. A tím úkonem lásky, jak Panna Maria, která objala Alžbětu, předala Ducha Svatého Jeníkovi, ten chlapec předal stejně i Ducha Svatého, té nešťastné holce, která nastolila nový život. Máme obrovskou možnost poznat křesťané svoji důstojnost, pojďme vstříc těm, kteří pláčou, jsou smutní, nemilovají, jsou všichni sirotci, nemají otce, pláčou, tento svět pláče, nemá otce, není milován. Jak žít bez lásky, když nejsem milován? Je to krásné, když věřím, že Otec mě, že Ježíš mě, že Duch Svatý, že jsem milovaný syn, milovaná dcera Boží. Když toto člověk uvěří, už přestává být sirotkem. A tento svět to nepoznal. A proto se tak potlouká a doplňuje všemi jakými těmi útěky do těch narkotik a do toho. No podejď, no. Když nemají domov, když nejsou milováni, jak mohou být šťastní? A Bůh teď posílá vás, abyste šli a řekli, že nejsou sirotci, že mají otce, který jim všechno odpouští a který je miluje takové, jací jsou. Ano, že oni jsou Boží děti. Vyprosme si na to milost a sílu. Amen. Věřit jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořit.
nový život v Ježíšově jménu. V Ježíšově jménu byli posláni apoštolové i učedníci. V Ježíšově jménu i my prosme. Bože, Otče a Králi, dej, aby kříž Tvého Syna byl pro celou církev chloubou. Dej, aby liturgie byla pro věřící vrcholem života. Dej, aby každý člověk mohl zakusit milost Kristu. Dej, aby křesťané proměňovali svým příkladem a životem politiku států i obcí. Dětem a mládeži dej touhu po vzdělání i po poznání tebe. Miluj se nad dušemi očisty a přivez je do tvého království. Bože věčný, tvá milost nezná hranic, tvá dobrota nemá konce. Ty to zakoušíme a chceme předávat dál, jako byli rozesláni učedníci, chceme i my svým požehnáním celému světu zvěstovat tvou dobrotu a milosrdenství a naplňovat tak své království, kněžství, královské kněžství. Zůstavej s námi a vyslyš nás skrze Krista, našeho Pána.